protože věci u nás nejdou dobrým směrem, nelíbí se mi, jak vykonává funkci prezident republiky, nelíbí se mi, jak funguje vláda pod vedením Andreje Babiše a cítím, že tady nastává takový velký tlak na demokracii a proto ten proud Senátu, který ji může podržet, tak ten já chci podporovat. Mně je velmi blízká oblast kultury a také oblast drobných živnostníků, tak těmto tématům bych se chtěla věnovat. Nejde to říct. Každý, kdo chce říct pravdu, tak který si ho projde, tak najde tisíc nádherných míst. Já ho mám zadřený pod kůží, protože tady 22 let žiji, pohybuji se tady, žijí tady moje děti, mám ráda Prahu. Každý, kdo sem přijede i miluje, tak je to místo mého srdce.